Tak, já vás zdravím u dalšího bombastického pokračování ze hry Tomb Raider a my pokračujeme přesně tam, kde jsme minule skončili a jdeme hnedka na to, podíváme se, co nás tady čeká. Minule jsme to tady vyhodili do luftu, takže teď asi se budeme podívat na nějaký následky, takže jdeme. Tady nějaký týpek, co to je na mě huláka. Já ho dáme mu z milosti, ahoj. Oh. Nová pištol, OK, to si nechám líbit. Tak, samopal z druhé světové. Dobře, nová výbava, ale já pořád zůstávám věrnej tady našemu háboje do něho, jasně. Tak, tohle bude zase jenom pro vás, takže kdo chce, ať si to pauzne. Tak, končíme. Tak, šup. Pojď, holka. Počkat, tady byl... Oh. Tady byly ještě nějaký dveře a ty mě zajímají. OK, tak sem se vydáme asi posléze. Teď se půjdu podívat tady. Kam nás to předpokládám asi má víc. Počkej, co ještě tady dám kvěčko. Jo, tady někde mě to vede sem. Oh. Pojď. Hoši, tenhle ten týpek je nesmrtelný. OK. Tohle na vrchu potřebuji udělat. A je po všem? Hoši, tak ten kulometr a nic moc. Ale tady bude součástek. Hehehe. Pojď, tady ty mě dáš, ty mě taky nakrmíš pěkně. Tak. Parádička, hop. Krásná práce. Ty taky, bráško. No jo. Father Matthias will set us free. From what? This island? No, holka, to asi ne. Oni jsou nějací zmagoření. Co to je? Proč to mám zapálit? Já to klidně jako zapálím, mě to nedělá problém. Možná teda. Co to je to? Numbers. Some kind of coordinates. Aha. Did someone want these to be found? OK. Předpokládám, že jsem šel asi dobře. A teďka teda kam? Tohle bych jako chtěl zapálit, ale tady není žádná ta, čím bych si mohl zapálit jako pochodeň. Nevadí. Jo, tady je. Oši. To jako bylo všechno. To jsi teda dobrý mrzák, teda kámo. To seš teda dobrý mrzák. A tak on tady to není o střílení, že jo? Tady je o to, o tom příběhu. Aha. Odemykáš víru nebo výzvu bez víry. A moment. Válečnou kořist bych si prosil, pane, díky. Tak, hop. Jedem. Tak. Parádička. Aha, takže zase filmeček. Je, no jo. Tady už se pár dní neuklízelo, bych to tak typl. Aha. Takže to nefunguje. Co včil? Alex, are you there? Yeah. The console's a wreck. To, znam,
To znamená, že se někam budu muset to. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. Ježíš Maria. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up. Tak, jdeme na to. Climbing again. Great. Prosím tě, nestěžuj si furt, a jdem. Hele, co je tady tohle? No, pálí to, tak se to nedotýká, ne? Ježi, co je tady tohle? Oh. Dobře jsem se lekl. OK. Rozumím. Jsme se hnedka na první dobrou jako vydali takhle dobře, jo? F-kem. Tak, a jsme venku. Tak, parádička. Tam navrch. Ježišmarja. No. To nebudeme řešit, jestli je to normální nebo ne. A jdem. Předpokládám, že tady asi nebudeme sami, že? Máme nějaký dovednostní bod, jeden. Takže ten použijeme hnedka. Tady na tohleto. A pevná ruka. Kapacita. Efektivní využití bohatkosti umožňuje něco. A tady musíš něco naučit? Naučit. Takže super, to máme. Což pro všechny zbraně. Potřebujeme fakt jako víc těch. Potřebujeme víc těch dovedností. Tak, a teď mě řekni, co můžu vybavit. Takže šup. A dej mi něco, hele, luk máme zatím hotový, tohle mě nezajímá, takže jdeme. Moment, vystužení to máme, takže teď jdeme tady. A kde je ten? Režim dávek nechci úplně, větší zásobník. Střílí přesněji a způsobí větší poškození. OK, to bychom měli, a tady ještě bylo něco za 2 kila a větší zásobník. Takže máme to všecko, nebo skoro všecko. Kaš, jak to vypadá? No. OK, takže jdeme. Kudy jako, nebo? Tudy? Dobře mi. Oh! Co bude? Fko. Šup. Fuj. OK, tamhle už je vidím. Oshijan za ostrostřelec. Slyšel jsem ho tady někde. Oši, to musíte, teď mě to musíte přiznat, že tyhle ty 3 jsem teda vyndal. OK, tamhle na vrchu. Vidím tě, kámo. OK, přebít. Pojď, běž ty káčo. Tak tohle jsem nezabil úplně ideálně. Počkej. Klid. Pojď, dej mi všechny tvoje věci. Vykradu tě jak nikdy. Hop. OK, kde jsou? Tady máš hlavu, já uvidím. Půjč, dělej.
A ty pojď taky, dělej, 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 dělej. Mrt. Ten tam ještě hněje, že? Dobrý, tak toho jsme zabili míň efektivně, ale... Hop. Jasně, my máme teďka čas v klidu do té bedinky vlézt, podívej se, no, nějaký přívěšek. Co zně... Nevím, nevím, muši, nevím, co to je. OK, ale máme to, no, tak co? Tak. Super trooper, jo, my stejně musíme tudy, že? Počkej, tady něco bylo, ne? Jo, zapálit toto. Počkej, tady jsem někoho oddělal, ne? Někoho, kdo mi ještě, no jo, tady ten mě nedal součástky. Tady si vezmeme všecko, co unesem. Hop, OK, OK, OK. Do hlavy. Ten vyleze z které strany? Tady z týhle. Hotovo. Hop, tak. Ty mi vylezeš z které strany? Hop. Tohle mě znervózňuje. Tak, kudy tudy z nudy? Semka nahoru, ne? Hop. Kde, nevidím. Chcípni. Au. Co je? Já nemám náboje? Asi ne, no. Šup, kde? Erko, nabito. No tak zase tak tě nepoškodili, ne? Se přestaň cukat. Ne, já vím, co tady bude, hoši. OK. Úskok s shiftem, jo? Hop. No, shiftem. Shiftem. Ne, po něm. Fuj. Fuj. OK, tak tohle bylo taky docela fajn, ale. To jsme taky udělali docela obstojně. Do devítky, nemáme nic do devítky? Asi ne. Teď? Ne. To je všecko tady do toho kulometu. Ne, do devítky bych chtěl náboje, děkuju. Budou tady někde. Tady jsou šípy, ty nás moc netrápí. Moment, tady toho týpka jsem mohl ještě vybrat. Ne, nemohl. Počkej, luk, ne, dej mi tohle. OK, tak my to půjdeme ještě průbnout radši tady. Ale dívej, tady jsou nějaké náboje. Tak, tady si vezmeme luk do této uličky, kdyby náhodou tady bylo něco na tichou vraždu. Ale tady jsou nějaký ty. Taky. Tak, mačky. Tak, OK, tak jsme tady. Tady něco je, nebo není, že jsem kadu, tady je zase nějaká ta krabička.
badge awarded to marksman second class in the Imperial Japanese Army. Okay, odejít, to nás moc nezajímá. Tak. Jdeme dál. Hele jo, tohle tady zapálíme, vezmeme si součástky. Podíváme se, co si pak můžeme to. Už jak se mi z začátku dařilo, tak teď to nebylo úplně ideální teda. Ečkem zapálíme. Hop. Opust se, ne? Ok, nepustíš, tak nepustíš. Teď se pustíš, tak. To je další součástky. Tak, jdeme hore. Tady je tábořiště. To použijeme. Dovednostní body 0. A nic jináčího, OK. Tak. A co teď? Teď potřebujeme určitě jít tady na to, ne? Dobrá. Jak to tady vypadá? No to je celkem hloubka, tam bych teda koupit nechtěl. Ale nedá se nic dělat, takže jdeme nahoru, hop. Paráda, docela v klidu. Co, jak se pustím teďka? Shiftem. Moment, to tam nechci teďka. Teď budu muset někudy tudy, ne? Jo, tady je žebřík. Dobře, tak jdem. Jejda, to nějak vrže. Tady se asi připravím. No, dobře. To jsem čekal, že se něco taky dostane, tak jdeme dál. Šup. Nebudeme se kochat přírodou teďka, že ne? Asi ne, nebo doufám, že ne, tak jdem. Oh, ptáci. Mám nachystaný Ečko, hoši, kdyby náhodou bylo potřeba. To je dobrý pohled tohle. Ježiš, to je vejška. No to ne, kam až jako to... Jako úplně nevěřím, že tak někde na vrchu je nějaká prostě jako věc, která by to měla nějak ovládat, jako. Patrně. Oh. Furt mám nachystaný to Ečko, hoši. Že to je napínačka, jedem. No jo. Šikula. Alex? Laura. I'm at the panel. Okay. The tower should boost the signal from the transmitter. Tohle zalas kde? Emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS. Hey, we got everything crossed for you down here, LC. No, tak jdem. Jde počet, nalaď pohybem vlevo či vpravo, jo? A jako jakým pohybem? A teďka jako úplně nevím, čím to mám ladit. A teď to jako, teď to máme jako dělat co? Šup.
National Emergency Broadcast Response System. Please. Mayday, Mayday. This is Lara Croft of the. Dobře, to jsme zvládli. On an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies. Please respond. Come on, come on. Mayday, Mayday. This is Lara Croft of the Endurance. This is aircraft Nautilus 177 Alpha. Searching for you since the distress call from your vessel. Almost given up hope. So had we. We've got your approximate position. We could sure use a visual. I'll figure something out. We'll be heading your way soon. Now. Lara Croft, you are my hero! Hey, you know, Reyes actually just cracked a smile. Right. Need a signal. No. A fire. Fuel, flames. I can do that. Tak jo. Jdeme na to, teď tobě to. Hop. Ještě tady by mě zajímalo, jak dole brzdí. No jo. Hop, papouch. Tak jdeme na to. Tak, kde je mě součástky? Fuel tanks. No jo. Cisterny s palivem. Šup. Teď musím najít způsob, jak to zapálit. OK. A co třeba, kdybychom zapálili štít, ne? OK. Aha. No, tak jo. To by mělo stačit. Křesadlo. Stiskem E pochodem zapálíš. OK. Sebrat, máme plno. Neříkej mi, že tady není nic jiného. Šup. Hele, ještě než to udělám, jak to tady projdeme, jo. Šup. Tady nic? Asi ne. Hop. Tady nějaká mrtvolka, bůh ví od kdy. Tak, rychle pryč, rychle pryč. Proč jsi jak podělaná? Tak, a kde máme letadlo? Ne, ne, aj, aj, aj. Japonsky nikdo neodejde, OK. To je jako fakt? No, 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 a my asi poběžíme, že? OK. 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 OK, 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 vedle. Cože? Bacha, tady jsou nějaký ty, tady dolů, ještě dolů. Hop, hop, tady jsem, takhle, ne. Hop, šup. OK, OK. Hoši, ta ženská má takovou smůlu. No jo, no jo, nepřeháněj to zase. Pilot. Jo, jo, jdeme za ním. Tak to, dámy a pánové, tohle to bude konec dalšího dílu. A my se v dalších dílech potkáme společně tady s panem pilotem. Takže jo, mějte se moc hezky a uvidíme se v dalších dílech. Možná uvidíme, kolik jich ještě bude. Tak jo, mějte se zatím, ahoj.